Dobrý den, moje jméno je Martin Tesárek, jsem profesionální realitní makléř a vítám vás v Pohořelicích. Pro ty z vás, co netušíte, kde jsou Pohořelice, tak je to malé město na jižní Moravě mezi Brnem a Mikulovem. V Pohořelicích pro vás právě připravuji byt 3+1 s parkingem a malou zahrádkou a velká výhoda je, že je to odsud od náměstí jenom 700 metrů. Tak dílo, vítejte, jsme tady na Vídeňské ulici. Jak jste si všimli, dům prošel kompletní rekonstrukcí, nová fasáda, zateplení, prostě všechno je tady už hotovo. Náš byt je v přízemí a podle mě největší výhoda je, že hned vedle je Coop a Tesco. A když říkám hned vedle, tak je to fakt hned vedlejší dům. Jak vidíte, tak stejně tak jako dům, tak i byt je po kompletní rekonstrukci. Bylo uděláno opravdu všechno. Voda, elektřina, odpady, nové podlahy, koupelna. Je to opravdu poctivá kvalitní rekonstrukce. Dispozičně se bavíme o 3+1 a velikost bytu je 95 metrů. Navíc, když tomu ale přičteme i sklepy, které jsou přímo pod náma, tak se dostaneme na 120 metrů užitné plochy. A hodně klientů mi říká, Martine, my si nedokážeme představit, jak bude vypadat byt, který není zařízený. Kde bude televize, kde bude gauč a jak to bude s kuchyní? No pokud máte stejný problém, tak se podívejte na několik vizualizací. Kuchyňská linka, jídelní stůl a výhled na zahradu. Tenhle pokoj doslova vybízí k tomu, aby to byla ložnice. Poslední pokoj, který vám dnes ukážu, by se mohl líbit vašim dětem. Pokud děti ještě nemáte, pak je to ideální prostor pro pracovnu s výhledem do zahrady. Jak jsem vám říkal na začátku, k bytu patří i dva sklepy. 14 metrů, 11 metrů. A hodně praktický je, že kondenzační plynový kotel a boiler nejsou umístěný v bytě a nezabírají užitný prostor, ale jsou právě tady ve sklepe. Poslední dva benefity, které chci zmínit, je toto parkovací stání, které je umístěno na zahradě za bezpečnostní vjezdovou bránou, ale hlavně malá zahrádka, která sice není v majetku bytu, ale je dlouhodobě pronajata od města a teď se podržte za pouhých 120 korun za rok. Pane Rouši, zdravím vás. Mohl bych se k vám dneska stavit pro nějaký víno? Jo, za 20 minut jsem u vás. Jo? Tak já jedu, díky.